jsem já se na to můžu vysrat. Takže čus tady dá na havon a v téhle z hlavy vypadlo. Kam půjdeme padat? Je to nová mapa? Třeba sem. Nebo možná půjdu, takže jenom, no, a lítnout prostě do úplně. Takže čus tady na havon a dneska to bude klasický Fortnite reloady. Akorát, že bude tam trošičku taková věcička. Musím vyhrát, ale musím mít v inventáři jenom jednu zbraň, ale můžu mít kolekci nábojů, můžu mít menčka, big shieldy, všechno prostě parníčka, tak? Akorát, že můžu mít jenom jednu zbraň. Brokovnice, AKčko, nevím prostě, to je jedno. Mám jednu zbraň prostě. Jdeme na to. Tam, kam půjdeme padat, je to nová mapa. Já bych šel asi někde, třeba sem, spadnu. Sice se tam vůbec nevylutím, ale to nějak zvládnem. Já zvládnu všechno. Nebo možná půjdu někam sem takhle. Takže jenom jedna zbraň, jo. Ty kokos. A jsem cooked. No, já nedám vin, ale i tak, takže buď si vezmu tohle AKčko, nebo uvidím, co mi padne. No, asi spíš AKčko, protože jako brokovnice je dobrá, tohle si teda můžu vzít, to jsem si povolil. Brokovnice je dobrá, ale jako vyhrát s ní hru, tak to nevím. Já už vlastně můžu já už nic ani nemůžu, jakoby můžu furt ty, jako lutit. Jo, nám moc nepřeje. Dobrý, teď už to je lepší. Takže vlastně na zbraně můžu, no, ale nevím, proč jsem zabral tyhle náboje, když mi k ničemu nebudou. Tohle si vezmem, to nevím, jestli můžem matro. To matro si můžem brát, ne? Matro můžem. A teď už si prostě nemůžu brát zbraň. Tohle si nebudu brát asi. No, já jsem jakoby řekl jenom to, že si nemůžu vzít a matro jenom jednu zbraň, takže tohle se asi povoluje. Dobrý. No, prostě někde odletíme. To jsem možná neměl dělat. Nemáme menička, potřebovali bychom menička. Budou menička, nebudou tady menička, no tak to jsme v Bum bum. Týpek šutičů. No tak to jsem v se na to můžu vysrat. No dobrý, no. Jo, ale já mám vlastně dva reboot. No tak to je vlastně jedna hra, viď. Když na to máme 3 pokusy vlastně, jakoby. To už startuju druhý pokus, že jo. Jo, to je mega dobrý, akorát tě rychleji zabijou ty lidi, ale můžeš odlítnout prostě do Ne. Už to má mít procent. Jo, vždycky musíte se koukat na procenta, kolik to má procent, aby se to nabilo a pak, abyste v klidu přistáli. Aby vás prostě ve vzduchu, abyste prostě najednou boom, ve vzduchu najednou neskolabovali. Koukejte se vždycky na procenta. 7, no dobrý. V klidu přistál bez damage. To bylo takhle v pohodě. Jo, a tohle je přesně dobrý. Prostě když potřebujete, tak se odletíte. Boom. Sorry, že nemluvím, asi soustředím. Ne, padám. Nemám náboje, nebo mám náboje, ale nemám přebyto. Do prdele! Tak to je mega nachyl, tohle je úplně debilní, ty vole. Já nenám ani win s tímhle, ty vole. Teda kill. Kamo, já jsem si měl vzít tu brokádu, to vím už teď. Já jsem udělal velký špatný. Musím se koukat na procenta. V klidu přistát. Prdel! Myslím, že to je člověk. Jsem v prdeli. Vole, hej, ale pojďte. Ještě trošku kilu. Borec. Tady. Tak jo, tak když jsem to tak hezky chtěl. No, jo, já se na to můžu Poslední pokus, teď to je seriózní. Pokusy, že jsem na to měl. Teď to jdu seriózně. Pěkně hezky česky. Teď na to jdu seriózně, pěkně hezky česky. Dostal za 30? Pojď ty jeden. Já jsem debil. No, dobrý. Mohl jsem mít už kill. Ne, já si jdu zaplavat. My si jdeme zaplavat, že jo? Jsem to už mohl mít hotový do prdele! No tak to v životě nedáváme vylevej, jak ty vole, mě dojde ještě matro, ty vole. Dobrý, super. On má to lítací ouško.
Já mám 0 nábojů, takže buď dám pickaxe, nebo jsem mrtvej. No, jsem mrtvej, takže dobrý, takže jdu do lobíčka. Takže se nám to nepovedlo, challenge nesplněná a nevím,